Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Dobrodružný příběh z poválečného pohraničí. Drama z prostředí nápravného ústavu pro mladistvé. Nebo komedii o italském mafiánovi, který pozná nástrahy nočního života v Praze. Větrná hora, Šerif za mrežami a nebo Buldoci a třešně. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.